Kverka vyhrává. Zeman na konečného. Ten se dostal až před golmana. A další nebezpečný pokus. Kotouč má Kadlec, který dává na Zemana, ten netrefil zařízení. Houdek vrátil za Málkovu branku. Kverka teď získá rychlost. Konečný pěkně přihrál Kverkovi, to byla první výrazná šance, kterou měli domácí. Stále jsou u Kotouče a dělají problémy a máme tu první branku, kterou střílí s číslem 97 Jakub Konečný. Byl to pěkný tlak, který předvedli sokolovští. Podíváme se na opakovanou videosekvenci. Už to byla asi 30. vteřina, kdy byli sokolovští.